Dobré odpoledne, vážení přátelé. Srdečně vás všechny vítám na vystoupení bílovských folklorních souborů a jejich hostů nazvaném Veselá je dědina. Radost, pohyb, hudbu, zpěv a především hezké zážitky. To vše si pro nás dnes připravili účinkující všech generací. Od tříletých capartů až po zralé mužáky. Všechny spojuje láska k folkloru, potěšení z her, muziky, tanců a pěkných písniček. Jako první se nám představí domácí dětský folklorní soubor Hrozínek z mateřské školy a také dětský folklorní soubor Bilovčánek. V něm štancují děti prvního stupně základní školy. V současné době se oběma souborům věnují Hanka Sečkářová a Katka Florianová. A právě díky nim jsme se tady dnes sešli. Jejich prvotní myšlenku uspořádat dnešní vystoupení podpořilo i město Velké Bílovice a samozřejmě jim pomáhalo mnoho dalších nadšenců zapálených do tohoto druhu zábavy. Hrozínek si pro nás připravil pásmo o myšičkách a tanečníci z Bílovčánku společně přivítají jaro. Vystoupení mají rozděleno na dvě části a my si s nimi můžeme připomenout názvy ptáčků, kteří nám to krásné jaro přináší. Soubory bude doprovázet mladá cymbálová muzika z Velkých Bílovic s uměleckou vedoucí Eliškou Herůvkovou. Thank you.
Já děkuji dětem z Hrozínku a částečně i z Bílovčánku za jejich krásné vystoupení. A než se připraví druhá půlka dětí, představím vám mladou cymbálovou muziku. Teďka teda nádherná písnička, mě úplně jenom si našla, bylo to něco úžasného. Takže prim Helena Štulová. Tenec Anna Florianová. Cymbál Eliška Herůvková. A basa Vladimír Osička. Nyní následuje druhá část vystoupení dětí z Bílovčánku, které nám připomenou hry a říkanky našich stařečků a stařenek z doby, kdy byli ještě sami malými, bezstarostnými dětmi. Oh,
Já děkuji souboru Bilovčánek a členům Mladé cymbálové muziky. Mladé si říkají, protože ještě nemají jméno, tak kdyby vás třeba něco napadlo a chtěli poradit, můžete. Než se nám na pódiu vystřídají cymbálky, dovolte mi říci několik slov o našem prvním dnešním hostu, dětském folklorním souboru Žižkovánek z Moravského Žižkova. Soubor vznikl za podpory obce v roce 2005 a nyní funguje s vedoucími Janem Ivančicem, Pavlou Bukovskou a Lidkou Vrabcovou. Má okolo 30 členů, převážně žižkovských, ale najdete zde děti i z okolních obcí. Jsou rozděleny do dvou skupin podle věku a učí se pěvecko-taneční pásma znázorňující lidové zvyky a tance nejen z hanáckého Slovácka, ale i z jiných oblastí. Účastní se také pěveckých a verbířských soutěží, pořádají vítání jara, pálení čarodějnic nebo zpívání u vánočního stromu. Jejich velkou prestiží bylo vystupování na strážnických slavnostech a na kraji Bezestínu v Krumlíři. Tam pojedou i v letošním roce. Bohužel během posledních tří dnů polovina Žižkovánů onemocnila, takže budou v takové komorní sestavě. Žižkovánek má také svoji dětskou cymbálku, která se učí pod vedením Kristýny Osičkové. Je to už druhá cymbálečka, první jim dospěla, a tato druhá, která také zatím nemá jméno, bude děti doprovázet. Thank you.
Já děkuji dětem ze souboru Žižkovány a jejich cymbálové muzice s primáškou Dorotou Hručkovou. Omlouvám se, zapomněla jsem ji představit, takže aspoň dodatečně. No a nyní se můžeme těšit na našeho dalšího hosta, kterým je Brko. Název není odvozen z části křídla kačeny nebo husy, jak by se mohlo zdát, ale je to zkrátka cymbálové muziky brněnské konzervatoře. Umělecký ji vede Petr Gablas a jejími členy jsou studenti konzervatoře, kteří jsou už téměř profesionálové. Každý z muzikantů je solista a dokáže zahrát náročné party různých hudebních žánrů, včetně klasických. Vystupovali už i na Music Academy v Londýně, ale každý z členů má tolik vlastních aktivit, že jejich dnešní účast na tomto pódiu je výjimečná. O to víc si toho ceníme. Dovolte mi představit jednotlivé členy muziky a já jsem dostala takové malé poznámečky. Basista George Kellner, a vyhrál mezinárodní soutěž kontrabasistů. Málo kdy se stane, že má správné noty ve správnou chvíli. Doufám, že to nebude tak jako teď. Oni se budou divit, jo, protože oni to vlastně jako ty poznámky neví. Tak abyste se nedivili vy. První viola Jiří Vaněk. Kamarád a výpomoc z vojenského uměleckého souboru Ondráž. Chodí na zkoušky včas. Druhá viola, Jan Večeřa, třetí ročník. Tohle tak jsem úplně nepochopila ani já, dneska koncert i s večeří. Oni asi ví, o co se jedná, jinak je to nejmladší člen, nechodí včas. Možná první, jo, ale cymbál, Kateřina Sečkářová, pátý ročník. Kačku všichni znáte, předloni byla stárkou na hodech a já mám tady takovou pocitovou jenom připomínečku. Cymbál jí koupil její dědeček Jara Sečkař a tímto krásným gestem podpořil lásku svojí vnučky k folkloru a zasloužil se tak o předávání radosti a potěšení z této lidové hudby dalším posluchačům. Třetí housle Martin Janál. Šestý ročník, školní koncertní mistr, který hraje v orchestru konzervatoře a je to velmi důležitý člověk. Právě jemu podává pan dirigent ruku. Druhé housle Michal Tkan. Šestý ročník, splnil si svůj sen a již od prosince je součástí souboru Ondráž. První housle Radovan Simán. Čtvrtý ročník, o tomto jsem nic nedostala, takže jsem si to zjistila sama. Je z Kunovic, kde hraje v cymbálové muzice Lintava a hned v prvním ročníku zbalil Kačku Sečkařovou. Jejich láska trvá a já věřím, že to bude prostě navždy. Jako druhá cymbalistka se představí studentka 6. ročníku Elizabeth Martinková. Zahraje nám solo Vediem si a Vediem,
které nastudovala v rámci absolventského koncertu a díky kterému byla přijata na Vysokou školu Akademie umění v Banské Bystrici. Cikálová muzika Brněnské konzervatoře.
Děkujeme našemu hostu cymbálové muzice Brněnské konzervatoře za nádherné vystoupení a zase nastane výměna stráží, tedy výměna cymbálových muzik. Následující vystoupení bude výhradně o mužských hlasech. Belgradští vinaři, sami sebe označující za belgraďáky, jsou partou mužáků, z nichž většina prošla vilovským slováckým kroužkem. Jejich programovým vedoucím je Pavel Zemánek a členy sboru spojuje kromě zájmu o vinohradnictví a vinařství také zájem o lidovou píseň a folklorní tradice. Poprvé vystoupili v roce 2002 při velmi oblíbené a každoročně se opakující akci nazvané Zpívání pro radost. Společně na jevišti jako sbor pak vystoupili v roce 2009 na 60. výročí založení slováckého kroužku. Mužáci si rádi zaspívají také sami pro sebe, ať už na svých zkouškách, zabíjačkách nebo na oslavách narození. Jak sami říkají, není pro ně nejdůležitější umělecká úroveň sborového zpěvu, ale více si cení pospolitosti, humoru, přátelství a dobré pohody, která provází každé jejich setkání. Dnes vám zaspívají posílení o několik členů dalšího mužáckého sboru z Velkých Bílovic. Jsou to také vinaři, ale o hodně mladší. A teď jsem to spletla a říkají si dobrý ročník. Uměleckým vedoucím je Milan Omasta. Určitě jim to bude všem spolu dobře ladit a my se těšíme na krásný zážitek. Doprovázet je bude cymbálová muzika Guráš, velmi známá nejen na domácí scéně, ale i v okolí a také v zahraničí. V této souvislosti se neodpustí trošku nostalgie. Při pohledu na členy muziky si člověk uvědomí, jak strašně rychle ten život letí. Před x lety tu stáli na pódiu jako malé děti ze základní umělecké školy. Dnes jsou sami rodiči a s hrdostí sledovali vystoupení svých dětí. Je to další pokračování krásné tradice. Belgraďáci, dobrý ročník a cymbálová muzika Guráš. Thank you.
Já děkuji Velegraďákům a dobrému ročníku, budou mít ještě jeden vstup, můžete se těšit. A protože tu na mě bylo moc chlapů, tak jsem prostě nepředstavila cimbálovou muziku Buráž. Takže primášem je Jan Omaska. Na cimbál hraje Jana Zlomková. Klarinet Marek Zapletal. Kontrabas Přemysl Vašíček. Viola Milan Omasta. Terc Štěpán Blažek. Bohužel Pavla Vukovská je nemocná, přejme jí tedy odtud brzké uzdravení. Cimbálová muzika Buráž bude doprovázet další účinkující, kterým jsou členové slováckého kružku Hrozen. Jeho tradice je dlouhá. Sami víte, že v roce 2019 proběhlo 70. výročí jeho založení. S menšími či většími přestávkami se členové scházeli, naposledy pod vedením Veroniky Kohoutové Mádlové. Ještě v roce 2020 vystoupili na předhodovém zpívání v moravském Žižkově, ale během covidu i přes veškeré snahy činnost souboru utichla. Ale jako fénix povstává z popela, také bílovský Hrozen nabral novou mízu a znovu ožil. Veronika opět projevila snahu o obnovení kroužku, což se jí podařilo letos v únoru, ale za účasti mladších tanečníků, než bylo dosud obvyklé. Jsou to žáci 7. a 8. tříd základní školy a dneska to bude jejich premiéra. Oceňujeme nadšení, díky kterému se dokázali během necelých 3 měsíců připravit na dnešní vystoupení. A Veronika přitom ještě stihla porodit holčičku Anastázii. Přivítejme slovácký cimbál Hrozen, cimbálová muzika Buráž. Jak mám čím, on nás zatočil, mám hned.
tak krátkou chvíli, klobouk dolů. Děkujeme a přejeme do budoucna všem členům slováckého kružku, aby jim to vydrželo a aby jim společné setkávání dělalo jen a jen radost. Byli bychom moc rádi, kdyby si do kružku přivedli ještě další kamarády. Pokud o tom někteří z vás uvažují, nestyďte se, že třeba nemáte žádné taneční znalosti. To vůbec nevadí. Spolu se všechno naučíte a taky zažijete spoustu srandy. A navíc, až půjdete třeba na hory, nejen vaše maminky a babičky budou pyšné na to, jak krásně a ladně se budete otáčet na sole. Takže dnes večer to doma proberte a už pátek přijďte na zkoušku kružku hrozen. Zněl to jako nábor, ale on to tak v podstatě je, prostě lákají se noví kamarádi. Dnešní odpolední program zde na pódiu zakončí svými písněmi Znovu mužáci ze sboru Belgiáci a Dobrý ročník společně s cymbálovou muzikou Huráš. Yeah.
Vážení přátelé, je krásné, že ve Velkých Bílovicích je folklor podporován v takové míře, že jsou v něm zastoupeny všechny generace. Už děti v mateřské školce se díky učitelkám a také rodičům hravou formou seznámí s krásou krojů a lidových tradic. To dál pokračuje i ve škole, opět za podpory rodičů a hlavně nadšenců z řad dospělých. Pevně věří, že čas s nimi strávený obohatí nejen děti při společných hrách, tanci a zpívání, ale obohatí i je samotné. Těší je vědomí, že si děti lásku k tradicím ponesou dál. Třeba jako členové tanečního souboru, jako krojovaná chasa na hodech, nebo si jen tak zaspívají se svými kamarády. Já děkuji všem dnešním učitelům, kteří se zasloužili o krásnou a pohodovou atmosféru tady v sále. Dětskému folklornímu souboru Hrozíme, který se vám podělit na to. Souboru Bílovčané. Mladé cymbálové muzice z Velkých Bílovic. Děkuji také našim dnešním hostům souboru Žižkovánek s jejich cymbálečkou. Cymbálové muzice Brněnské konzervatoře. Dále Slováckému kružku Hrozen. Cymbálové muzice Guráš. A mužáckým sborům Belegraďáci. A dobrý ročník. Také městu Velké Bílovice a starostce města paní Lence Grofové za podporu dnešní akce i za operativní zajištění občerstvení. Velké poděkování patří také pekárně Bradway, která dodala veškeré pečivo. Dále děkujeme paní Hance Osičkové za nádhernou výzdobu sálu. A hlavně děkujeme pořadatelkám Hance Sečkařové a Katce Florianové. Ano, ale já ještě poděkuju, když už jsem v tom. Nesmím zapomenout poděkovat vám všem hledišti za vaši účast na tomto hezkém setkání a věřím, že jste se dobře bavili. A bavit se můžete i dál na besedě u cymbálu, na kterou vás srdečně zvu. To je všechno, děkuji. Ale v neposlední řadě, paní Zkoumalová, chcem poděkovat vám, že jste tady byla s náma a oživila tady tu krásnou akci a věříme, že se tady snad nejméně do roka sejdeme znovu. Dnešního pořadu je Veselá je jediná a my si nyní společně zaspíváme stejnojmenou písničku. Prosím, přidejte se.